V Šilhařovicích na obecním úřadě vítali 9 nových občánků. Dnes uvítáme na obecním úřadě 8 chlapců a jedno děvčátko. Rodiče s většími i úplně malinkými miminky přišli zhlédnout připravený kulturní program, který se cvičili děti mateřské a základní školy. Předškoláčci ze souboru Májíček a studentky základní školy předvedli pásmo písní a básní. Po krátkém přivítání a promluvě starostky k rodičům se rodiče zapsali do pamětní knihy a z rukou starostky obce převzali věcné a finanční dary. Chtěla bych popřát všem dětem a jejich rodičům hlavně hodně zdraví, hodně optimismu v dnešní nelehké době, hodně radosti při výchově dětí a jednou přijde i doba, kdy děti budou dospívat a to určitě bych popřála rodičům hlavně pevné nervy, hodně trpělivosti. A také bych si přála, aby věnovali dětem spoustu svého času, protože to, co do dětí vloží, to se nikde nestratí a děti to určitě potom v jejich stáří ocení. Opravdu bych taky byla moc ráda, kdyby děti tady vytrvaly v naší obci, aby tady měli trvalý pobyt a poté například by se provdali, oženili, protože dneska vítáme 8 chlapců a jedno děvčátko, aby zůstali v naší obci natrvalo a rozšířili naše řady. Z Šilhařovic Lenka Racko.